poslední reklamace letos znovu uzavře most. Výtah, elektro i zvonky končí opravy věžáku. A házenkářky trénují po internetu. Bohumínsko a omezení pohybu mezi okresy, další projekty k rozvoji města, nové policejní kamery i pohled do nejvyšších pater parku Petra Bezruče, kam se vydáme spolu se stromolezci. Témata nových zpráv. Vítám vás. Na 2 týdny se po letních prázdninách řidičům uzavře zavěšený most ve Skřečoni. Státní ředitelství silnic a dálnic pro něj uplatní poslední možnou reklamaci, než lhůty vyprší. Pro opravu požaduje úplnou uzavírku. Měla by proběhnout pravděpodobně v září. Reklamace není první. Most byl dokončen před 10 lety. Kruhový objezd mostem a na ně navazující ulice Lidická a 1. máje. V Bohumíně dopravou aktuálně nejvíc zatížené místo, kvůli kterému město usiluje o obchvat. Plánovaná přibližně 2týdenní uzávěra mostu odřízne nákladňákům příjezdovou cestu k dálnici. Jedná se o nezbytnou poslední opravu v rámci uplatňovaných vad mostu přes Bohumínskou Stružku, železniční trať a ulici Jana Palacha. Předmětem prací je oprava uložení mostu na krajních opěrách. Podobnou uzávěru státní ředitelství silnic a dálnic realizovalo poblíž mostu v loni o prázdninách. Tehdy uzavřelo hlavní tah na Slovensko a do Polska na 7 dnů, když reklamovalo závady na kruháči a části ulice 1. máje. My zatím na městě žádnou informaci o tom, že by měla letos probíhat nějaká oprava mostu spojená s uzavírkou dopravy, nemáme. Ale samozřejmě, pokud by to nastalo, tak my budeme vždycky usilovat o to, aby byla co nejkratší, aby byly rozumně vybrány ty objízdné trasy, protože víme, že ty objízdné trasy vždycky vedou obydlenými částmi, kde nejsou chodníky, kde to není na takovou dopravu uspůsobeno. Ale je mi jasné, že jestliže tam jsou nějaké reklamace z doby výroby toho mostu, tak je třeba, aby stát je uplatnil. Kudy povedou objízdné trasy, bude ještě předmětem jednání. Nicméně variant není mnoho. Buď nákladňáky dostanou dočasnou výjimku a pojedou přes Novou Ves, nebo je čeká odklonění po Lidické ulici směrem ke Kauflandu, do Pudlova po Drátovenské a Ostravské ulici směrem k dálnici. Je to vždycky nepříjemné po tu určitou dobu, ale zrovna ta oprava ve Skřečoni nakonec proběhla poměrně hladce podle plánovaného harmonogramu a 10 dnů vždycky se dá nějakým způsobem vydržet. Konec konců teď musíme vydržet i mnohem pádnější opatření. V současné době se nedá potvrdit, zda bude možné, aby v době oprav chodci a cyklisté mohli most využívat. Řešíme otázku bezpečnosti. Projektant pracuje na zatěžovacím schématu a nevíme, zda nebude potřeba doplnit přetížení panely i do prostoru chodníku. Na závazné sdělení bychom počkali do doby, až bude jasná podoba zatěžovacího schématu. Ředitelství silnic a dálnic odhadlo náklady letošních zásahů na 2,5 milionu korun a půjdou za zhotovitelem mostu právě proto, že jde o reklamaci. Oblast ranče se zvířaty, pódium, dětské atrakce a dopravní hřiště pod dohledem policejních kamer. Bohumín z kraje týdne připojil do městského systému další 2 elektronické pomocníky. V hobbyparku pomohou v boji proti vandalismu. V minulosti totiž docházelo k ničení nejen dětských atrakcí, ale také zeleně. Výjimkou nebyla ani krádež živých zvířat. V týdnu technici instalovali ještě 3. letošní novou kameru do skateparku. Celkové náklady jsou 120 tisíc korun. Počet kamer provozovaných Bohumínem se tak zvýšil na 33. Jen v loni jejich objektivy pomohly k vyřešení 19 důležitých událostí, včetně odhalení několika pachatelů trestné činnosti a zadržení hledaných osob. Prvních 12 stromů na konci zimy ustoupilo plánované výstavbě protipovodňového valu v Pudlově. Kácení realizuje Povodí Odry podle schváleného projektu v rozsahu nutném pro provedení přeložky veřejného osvětlení.
Stromů, které stojí v dráze ochranného valu a navazujících staveb, v průběhu 5 let postupně ustoupí 392, vždy v období vegetačního klidu. Musí je nahradit více než 500 nových, nařídil příslušný úřad. Za každý padlý kus povodí bude muset vysázet nový. Podle optimistických variant se měla hráz v Pudlově stavět již v roce 2018. Část vlastníků potřebných pozemků ale využila svého práva a odmítla parcely prodat. Probíhá proto zdlouhavé vyvlastňovací řízení. Školní vzdělávací program, vybavení učeben, podmínky pro odklad školní docházky. Nejen na to se rodiče ptali erudovaných učitelů z domu, online, po internetu. Masarykova základní škola uspořádala pro širokou veřejnost webinář neboli online seminář pro rodiče budoucích prvňáčků. Akce byla součástí projektu Lepší klima pro Bohumínsko. Zápisy do prvních tříd taky letos, poznamená pandemie. Je rozhodnuto, znovu se musí obejít bez osobní účasti dětí i rodičů. Bohumínské školy v týdnu oznámily, že korespondenční zápisy elektronicky nebo klasickou poštou proběhnou od 7. do 16. dubna. Manuály včas zveřejní na svých webových stránkách. Sedm měsíců pouze jeden výtah, nejvyšší patra zapojena k elektřině provizorně a kompletně nefunkční domovní zvonky, včetně automatického otevírání hlavních dveří. Provizorium, které nájemníkům ve Věžáku v Nerudově ulici, už brzy skončí. Nepříjemná omezení byla důsledkem tragického požáru z loňského srpna. Od osudného dne menší osobní výtah nejezdil. Následky požáru v 11. patře ho úplně vyřadily z provozu. Několik měsíců zabrala výroba nového a poté ještě museli technici čekat na nové elektrorozvody páteřní sítě. Od pondělí 15. března výtah vybavený moderním panelem a kamerovým systémem znovu jezdí. Druhý velký výtah v současné době jezdí také, to znamená v současné době jezdí oba dva výtahy. Ten však projde částečnou rekonstrukcí, o víkendu začne sanace, poté se výtah zastaví, nebude po dobu asi 3 týdny jezdit a bude provedena částečná rekonstrukce tohoto velkého výtahu. Malý výtah, aby se neopotřeboval a nezničil, protože je velmi pěkný, je v současné době zafoliován nebo obložen. V současné době se připravuje nejenom stavební materiál, ale ještě nás čekají konkrétně u výtahu obklady výtahu. Generální opravu si vyžádala elektroinstalace, na kterou město muselo vypsat výběrové řízení. Kvůli následkům úmyslně založeného požáru byla nejvyšší patra Věžáku až doteď napojena na elektřinu pouze provizorně a osvětlení společných prostor mimo provoz. Elektrikáři ve všech patrech instalují vodící lišty a tahají obrovské množství kabelů. Musí se projít všechny patra, kde se musí vlastně připravit pro rozvod elektřiny a poté pro hlavní přívod elektřiny v domě. Zatím je udělán hlavní přívod pro výtahy, které procházejí rekonstrukcí a jsou nataženy vlastně přívody nebo nataženy připravené pro natažení přívodu v jednotlivých patrech. Zásadní opravy Bohumín zvládl už vloni, kdy opravoval a sanoval zasažené byty, společné prostory i žárem poničenou fasádu. Jen do konce ledna letošního roku se účet vyšplhal na 15 milionů korun. Většinu nákladů uhradila pojišťovna. Nájemníci tamních 60 bytů teď s úlevou očekávají domofony a jejich uvedení do provozu. Zvonkové tablo bude jiné, budou mít každý, bude vyměněn, v bytě bude domofon, bude nový a samozřejmě součástí toho i zvonky. Toto všechno by mělo být do 24. dubna, kdy firma by měla ukončit, opustit tady tento dům a mělo by být vše, včetně elektřiny a zvonkového tabla hotovo. To jsou poslední etapy rekonstrukce po tom tragickém požáru? Ne, ještě ne. V souběhu tady s tímto se opravují výtahy, poté, nebo možná i v souběhu, záleží jak firma skončí, se bude dělat obložení těch výtahů a ve 3 patrech těch nejzasaženějších se bude vyměňovat PVC na chodbě. Nový menší výtah a repasování většího přijdou dohromady na skoro 2 miliony korun, které v rámci škod po loňském požáru uhradí pojišťovna. Nové rozvody elektřiny a zvonky jsou nákladem za dalších skoro 1,5 milionu korun. Navzdory proměnlivým nařízením kvůli pandemii, soukromý investor drží termín otevření nové obchodní pasáže, nejen s oblečením, hračkami, domácími potřebami nebo drogerií. Naší televizi potvrdil, že Retail Park Bohumín chce otevřít v pondělí 26. dubna. Mezitím jdou do finále úpravy okolí, které na svém majetku podnikne taky město.
Radnice uložila odboru životního prostředí a služeb co nejdříve odstranit část plotu situovaného nejblíž ulici 9. května, tedy obchodní pasáži. V místě, kde plot ohraničuje výběh psů, ho částečně nahradí nový, vzhlednější. Ve zbylém úseku původní bariéra zatím zůstane. Bývalá obřadní síň, garáže, zázemí pro lehké topné oleje a nepotřebný sklad. Koncem března začnou v nemocnici ve Starém Bohumíně demolice nepotřebných objektů, tak aby uvolnili místo nejen plánovanému velkokapacitnímu parkovišti a dostavbě ambulantního traktu. Hotovo má být do 10 týdnů od předání staveniště. O zakázku města se ucházelo rekordních 19 firem. Vyhrála nejnižší cenová nabídka za 2,5 milionu korun z daní. Nejdražší byla skoro 4x vyšší. Kam nemůže klasická plošina, tam pomohou stromolezci. V městském parku Petra Bezruče na přelomu února a března vyšplhali do nejvyšších pater. Jejich putování zachytily kamery z ptačí perspektivy. Specialisté na práci v extrémních podmínkách skáceli starý topol, vysoký přibližně 30 metrů. Podle odborníků na zeleň byl za hranicí svého životního optima a ve špatné kondici. Odhadem 70 let starý kus také čelil extrémnímu napadení jmelím. V parku byl na tom ze všech nejhůř. Kácení úřad povolil kvůli bezpečnosti, protože areál je častým cílem procházek dospělých i dětí. Každé kácení v Bohumíně doprovází výsadba nových kusů. Konkrétně v parku tak zahradníci učinili v předstihu už v loni na podzim. Dva týdny dosud nejpřísnějších opatření má za sebou Česko kvůli pandemii koronaviru. Vláda omezila pohyb a ztížila cestování z okresu do okresu. Policisté jen v Bohumíně denně zkontrolují desítky aut a setkáte se s nimi i na vlakovém nádraží. Taky tohle téma probíral krizový štáb Bohumína, Rychvaldu a Dolní Lutyně. Hranice dvou okresů, Vrbice na Karvinsku a Hrušov v Ostravě. Právě tady mohou řidiči od 1. března často narazit na namátkové kontroly. Stejně tak na dálnici nebo u hraničních přechodů do Polska. Tam v prvních dnech opatření hlídky patrolovaly poměrně intenzivně. Informace z krizového štábu, kde policie České republiky a městská policie podali informace, tak zaznamenávají pouze jednotky těch případů, kdy museli na hranicích okresu někoho vrátit, jinak vše probíhá hladce. A samozřejmě, vím to i z vlastní zkušenosti, po městě se procházejí hloučky lidí, kteří nemají roušky. Městská policie napomíná, ale připomínám, že to není biznis městské policie, že to je záležitost státních opatření. Od 1. do 7. března provedli policisté v Moravskoslezském kraji přes 175 tisíc kontrol všech mimořádných opatření. Zjistili téměř 2070 přestupků, většinu z nich vyřešili domluvou. Policisté v prvním týdnu omezení pohybu na hranicích okresů kraje vrátili 2490 vozidel. Já z vlastní zkušenosti jsem dvě kontroly zažil, je to samozřejmě na ulici Hermanická, teda Orlovská, která přechází v Hermanickou, a na ulici Michalkovická. Lidé to berou jako prostě, je to tak, no, neměli jsme tam žádné potíže, já jsem projel v podstatě bez nějakých problémů, ukázal jsem papír, že prostě někam musím a není tam žádný velký problém. Trošičku si tam lidé stěžovali, že tam jsou pořád policajti, že bouchají auta, ale to je trošičku. Na Bohumínsku kontrolují omezení pohybu nejen policisté z místního oddělení. Hlídky jsou smíšené. Zajíždí sem posily z Havířova, taky z oddělení hlídkové služby, cizinecké policie plus své příslušníky poskytla armáda. Další sadu vládních opatření kontrolují strážníci. Ta první rovina je v tom ochrana horních cech dýchacích. To řešíme denně v řadu desítek lidí. Řešíme to domluvou, protože zejména jde o nějaké opomenutí si nasazení té roušky, když vyjde člověk třeba z místa bydliště. A co se týče toho druhého způsobu, což je zákazu vycházení, tak s těmito lidmi to řešíme bohužel blokově. To znamená příkazním řízení na místě, protože s některými těmi občany se nedá rozumně domluvit. I z toho důvodu, že jsou pod nějakou tou rouškou opojení a nedá se s nimi logicky vlastně diskutovat o tom.
My jsme uzavřeli pouze hobby park, který je oplocený a umožňuje to. A nestavili jsme žádné ocelové ploty kolem dětských koutků na sídlištích. Já zrovna toto opatření, kdy lidi nepouštíme do přírody, nepovažuji za úplně nejrozumnější opatření, ale takových nerozumných opatření bychom našli určitě hodně. Já můžu jen apelovat na lidi, aby používali zdravý rozum a aby právě omezili ty hloučky, to setkávání se v rodinách ve větším počtu, na ulici ve větším počtu, a když půjde jednotlivec nebo dva se proběhnout do lesa, tak to přece nikoho neohrozí. V městské nemocnici z kraje týdne prakticky nebylo na jednotkách intenzivní péče jediné volné místo. Na standardním covidovém oddělení pak pouhá dvě. Sousednímu Rychvaldu se mezi tím podařilo překlenout nákazu covidem, která se vyskytla mezi částí úředníků tamní radnice. Její služby, byť v úsporném režimu, již fungují. Zprávy, rozhovory, soutěže. Nalaďte si v televizi dění z Bohumína. Nově vysíláme v moderním formátu DVB-T2. Jsme na stanici LTV+. Klasická anténa kanál 45, vysílač Ostrava Lanová nebo Opava Hlubočec. Lepší signál, kvalitnější pokrytí na kanálu 45. Je to snadné, kanál v televizi vyhledáte manuálně nebo automatickým laděním. Získáte oblíbené stanice a hlavně zprávy dost možná i z vaší ulice. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. Projdou jim všechny klíčové nákladné projekty i zdánlivě menší počiny. Před 23 lety radnice založila tým rozvoje města sestavený z odborníků na dopravu, bydlení, investice, životní prostředí a dalších sfér. Naposledy probírali například spuštění výstavby terminálu nebo plánované projekty včetně chodníků a kruhového objezdu. Záležitosti, které je nutné řešit v řádu dnů nebo týdnů, a stejně tak dlouhodobé plány a velké investiční akce, například zvažovaný kruháč v křížení Štefánikovy ulice a třídy doktora Edvarda Beneše pro plynulejší dopravu a větší bezpečnost chodců. I to jsou témata pro tým rozvoje města. Některé tyto akce jsou opravdu dlouhodobého charakteru z realizací v horizontu 5-6 let, protože jsou investičně náročné a také i technicky náročné i z hlediska třeba získání pozemků pro jejich realizaci. Připravuje se množství projektů, především liniové stavby, jako jsou nové chodníky, třeba v Pudlově od školy směrem k bývalým mrazírnám, nebo také v záblatí na ulici Rychvaldské. Tyto investiční akce jsou dlouhodobého horizontu, jak jsem již zmínil, bude největší problém projít majetkově z hlediska těchto majetků, kdy městu nepatří komunikace, které sousedí s tím navrhovaným chodníkem, a také bude se nutno vypořádat s různými inženýrskými sítěmi, přeložkami a podobně. Tým se aktuálně zabýval také parkováním. I na základě připomínek občanů se radnice bude zabývat plochou u nově opravené restaurace Hvězda. Než podnik zavřela vládní opatření, odstavená auta vjezd do parku pravidelně plnila do posledního místa. Dalším místem k řešení je sídliště v Tovární ulici. S ohledem na to, že už v minulosti se vybudovaly parkovací plochy sídliští Tovární, tak se zdálo, že kapacita parkovacích míst už bude dostatečná. Nicméně v poslední době se ukazuje, že parkoviště jsou opět plná a hledali jsme možnosti řešení vymezení další plochy pro parkování. Takže zde se nabízí plocha v blízkosti kotelny, kde by mohlo možno rozšířit parkování, bohužel na úkor zeleně. Realizace bude spíš dlouhodobá. V letošním roce by mohly být zahájeny práce na přípravě projektu.
Tým posuzuje v konzultaci s městským architektem také barevná řešení domů, které Bohumín opravuje. Naposledy doladil detaily pro nájemníky, tolik očekávanou regeneraci domu v Žižkově ulici. Dům bude obdobně upraven, jako v poslední době bývají tyto nízkopodlažní domy. To znamená velice jednoduchou fasádou v odstínu šedé barvy a balkony dostanou taky nový vzhled, protože budou prosklené matným sklem oproti stávajícímu stavu. Na jaře by mělo dostat jasnější představu malé pietní místo u Věžáku v Nerudově ulici s připomínkou obětí tragického požáru. Bude z kamene a v horizontu terénu. Bohumín letos spustí vlastní portál občana, včetně online platební brány. Díky němu z pohodlí domova snadno zjistíte, zda máte své závazky vůči městu uhrazeny nebo ne, a případně je budete moci i hned online zaplatit, ať už poplatky za psa či odpady, pokuty nebo půjčovné v městské půjčovně lodí. Službu chce radnice aktivovat v druhé půli roku. Díky portálu ušetříte cesty na úřad nebo na poštu. Obdobný projekt již několik let nabízí stát. Díky němu lze už teď nahlížet do katastru nemovitostí, podávat daňová přiznání nebo si vyžádat výpis bodového hodnocení řidiče. Lidé se do něj mohou přihlásit mimo jiné pomocí e-občanky a nejnověji přes bankovní účet některých bank. Parkoviště s kapacitou skoro 100 míst je z 90% vyhrazeno nájemníkům 3 paneláků v Bezručově ulici u Železáren. Jenže lidé z fabrik, byť mají své parkoviště o kus dál hned vedle, na to zapomínají a naše blokují, tvrdí místní. Proto znovu takto veřejně apelují na šéfy podniků v průmyslovém areálu, aby na to své zaměstnance upozornili. Bohumín plochu před 5 lety odkoupil, aby ji mohl rezervovat nájemníkům Věžáků číslo 1143 až 45. Jenže stále se tu objevovala auta dělníků, která sem nepatří. Úřad sem proto na základě urgencí místních instaloval dopravní značky s vyhrazeným parkováním. Dodržování režimu námatkově kontrolují strážníci, nicméně nemohou tady být pořád. Přísné restrikce státu spojené s omezením pohybu se odráží i na uzavírání sňatků. Obřady mohou probíhat maximálně v počtu 15 lidí a účast je možná jen v rámci okresu, kde má jeden z partnerů trvalý pobyt. Druhý partner a svědci, pokud jsou z jiného okresu, mohou uplatnit výjimku, ale pouze oni. Ostatní hosté mimo okres, kde se svatba koná, mají podle platného nařízení smůlu. Za první 3 týdny přísných restrikcí do 21. března evidovala místní radnice jen jeden sňatek. Je to už rok, co se kvůli pandemii de facto zastavil svět sportu taky pro děti a mládež. Kluby a volnočasové kroužky s výjimkou krátkého období nesměly a nesmí klasicky trénovat. Nicméně hledají cesty, jak z této šlamastiky alespoň trochu ven. V Bohumíně dům dětí a vybrané kluby od ledna trénují s pomocí videokonferencí. To je dobře, Hanečko, že jsi byla na záchodě před tréninkem. To je dobře, počkáme ještě chviličku. Připravíme si ten balonek, ponožičky, nebo si připravíme rukavice, jo? Máš krásně připravené, vzorné jste všechny. Úplně super, čupr. Jsou 2 hodiny odpoledne. S pomocí internetu, počítače, tabletu nebo mobilu a aplikace se spojuje s trenérem skoro 20 místních házenkářek. Nejmladší z nich, Haničce, je pouhých 5 let. Lekce trvá zpravidla 30 minut. Motiv byl jednoduchý, protože samozřejmě situace covidová, která teď je momentálně a zakazuje nám jakékoliv sportování i venku, tak jsme se rozhodli udělat opravdu ty tréninkové jednotky tady v Domě dětí a mládeže formou přes webkameru a my ty děti na druhé straně sledujeme, jestli to dělají dobře. Samozřejmě, že i na žádosti rodičů, protože musím říct, že rodiče nám doslova do písmene volali a prosili nás, jestli bychom něco nevymysleli, aby se jejich děti hýbali, protože jsou celé dny doma a ty rodiče na to ani nemají čas a někdy samozřejmě ani ty sportovní zkušenosti. Tak nejrychleji! Hop, hop, hop a do rytmu hudby, pojď! Najednou! Pojď, jedem, jedem! Improvizované tělocvičny se mění dětské pokojíčky, obýváky, chodby či haly. Nechybí sportovní náčiní. Kdo je nemá, improvizuje. Třeba kondiční žebřík nahradí 4 obyčejné ponožky a míč zase polštář. Jo,
Samozřejmě, aby ty děti nás viděli, aby ten trénink byl plnohodnotný, tak já mám ten trénink připravený do těch určitých fází a v případě po 20 minutách nebo po 10 minutách, když měním právě způsob toho trénování, tak dám děti napít a já si udělám tu webkameru tak, aby buď mi šlo vidět vrchní část těla nebo spodní část těla, aby ty děti přesně viděli to, co dělám já. Trenéři vycházejí vstříc distanční výuce a tak s tréninkem po internetu začínají nejprve nejmladší děti, kterým škola končí kolem poledne. Po nich následují starší ročníky. S pomocí videopřenosu si kondičku udržují dvakrát týdně. Děti se na to moc těší a nejvíc mě na tom těší to, že nejenom ty děti, ty malinké, ale samozřejmě rodiče, které jim zapínají ty webkamery, tak se mnohdy rodiče přidají a s těmi dětmi trénují a to je pro mě taková ta krásná odměna, protože když dítě vidí, že ta maminka nebo tatínek se přidal, tak daleko více snaží, aby právě byl lepší než ten tatínek nebo maminka. Tréninky online už vyzkoušeli také místní florbalisté a tanečníci. Rodiče berou zodpovědně, malé sportovce v případě, že se nemohou zapojit, poctivě u trenéra omlouvají. Bohumínská městská nemocnice provozuje očkovací centrum pro veřejnost. Aktuálně pouze pro občany starší 70 let, kteří se dopředu registrovali na státním portálu a ten jim přidělil datum a čas. Sama nemocnice neprovádí registraci ani nevede zásobník náhradníků. Děkuji za pochopení. Nadále v areálu nemocnice funguje místo k testování na COVID-19 metodou PCR. Je v provozu od pondělí do pátku denně od 8 do 12 hodin pro předem objednané pacienty. Samoplátci se mohou domluvit na uvedeném telefonním čísle. Seniorům starším 70 let pomáhají s registrací k očkování proti covidu také referenti odboru sociálního Bohumínské radnice. Linka je v provozu v pondělí a ve středu od 8 do 16, v úterý, ve čtvrtek a v pátek od 8 do 13 hodin. Bohumín posílil senior taxi. Provozní dobu prodloužil ve všední dny o další 2 hodiny, aby se seniori mohli dostat do očkovacího centra v nemocnici. Do odvolání je senior taxi v provozu od 6 do 16 hodin s tím, že od 2 do 4 pouze pro cesty k očkování. Po zprávách listujeme novým číslem Oka. Knihovnice Markéta předá tipy nejen na knižní novinky a s dalším dílem se přihlásí magazín Hasiči. Tolik pro dnešek zprávy z města na Soutoku. Další nabídneme opět za týden. Na viděnou.